Takže čau lidi, moje jméno Bonbiš a dneska vás vítám u dalšího videa z Brawl Stars. Co na tomhle účtu dělám? A tyhle ty věci si myslím, že jsme dneska. A my jdeme na to. Dobrá, tenhle ten účet jsem dostal od jednoho youtubera jménem Patrick Mann. Teď jsem natáčel na poslední jedna ve jedničku. Pro ty, kteří chtějí budu, tak napište do komentáře a já už se s vámi nějak domluvím. No, a jsem se dostal z toho důvodu, že jsem si tu dohodu vám nebyl říkat. A já si mám ještě jeden účet od něj tady. Tak by si tyhle ty dva nové účty v dnešním videu ukážeme. A na tom účtu mám jednu legendárku. Což je Crow. A na něj gadget. A bohužel nejkonom na powerplay. Až tak nějak. Zmítek tady, co ještě já nemám hlavní účtu, je teda Unine Skin Iris teda. Což obejduje dobře, můžu mít. A je tady 10 spárků. Jestli chcete, já na tom účtu udělám i těch 11 tisíc. A mám tady 15 gemů, 1201 coinů, já jsem nic mám nahrál, 10 tiketů, to je z mnohých toho důvodu, jak to oni rušili, ty tikety nějaká nevím. A 143 pointů. Je tady ještě klub. Ještě nějak patří pod něj. Klub možná i změním. Jestli chcete, já natočím video. Dneska na konci videa a skoro každý vám ukážu nový klub, který jsem udělal a my jdeme na druhý účet. Který krapě zajímavější. Dobrá, na druhém účtu, na ten první účet jsme na Péťu Games, kdo je ten youtuber Slovák. A tady máme na Maxu Shelly se skinem. Ty skiny ho nebudu ukazovat. A mám tady zase Max a hlavní Mistra P. Tady mám. Já tady už můžu hrát powerplay, jenom si se jenom ze Shelly. Ale já si myslím, že to docela v poho. No a dobrá, to bude pro tohle hodně krátké video vše. Pokud se vám tohleto video líbilo, mě se ten dát like, případně odběr a se naučím čus. Dobrá, ještě prosím neodcházejte, jenom jsem vám chtěl ukázat můj klub, který se jmenuje Bonbič klub. Zatím to máme od 0 pohárku. A tyhle ty věcičky, takže kdo se chce přidat, tak se rozhodně přidá. Jo, za chvilku budeme mimochodem pušit na 4000 pohárků. A to už je pak vše, mějte se hezky a čau.